Zdravím všechny lidi a lidičky a jiné stoří na planetě Zemi. Já jsem Petr a dnes si zhodnotíme filmy, které jsem viděl v roce 2023. Mám tady celkově 32 filmů. To jsem zvládl slédnout za půl roku, vlastně ten seznam těch filmů, kterých jsem zkoukl, jsem si psal od července, jestli se nemýlím. A celkový počet je teda 32 filmů. Filmy jsou z období jak z roku 2023, tak i trochu starší. Tyjo, nejstarší, když se kouknu takhle, tak nejstarší je určitě Blade Runner, ale k tomu se dostaneme. Ještě předtím bych vás chtěl informovat o tom, že mě můžete sledovat na Kinoboxu. Tam právě ty filmy jsem ohodnotil, plus tam je ještě něco navíc. Takže seriály, myslím, že i anime jsem tam teď ohodnotil, Naruto samozřejmě, protože Naruto to je základ. No a já si myslím, že se můžeme do toho pustit. Pojďme si vzít teda první film na holení, The Gentleman. Myslím, že S-tier je pro tento film jako dělaný. Vlastně film nám přináší mafiány do dnešní doby. A myslím, když si tak vzpomenu, tak všechny mafiánský filmy, kromě Legendy zločinů, jestli se nemýlím, jestli se takhle ten film jmenuje, tak se odehrávají v 20. 30. letech minulého století. Tenhle film vlastně se odehrává v současnosti a musím říct, že je to výborně pojatý. U toho filmu se prostě nenudíte, je tam akce, je tam humor, toho humoru je tam docela dost a dost vás pobaví. Určitě doporučuji. Další film Wakanda Forever. Bohužel. Rozhodu se mezi Bčkem a Cčkem. Dám to do toho Cčka. Je mi to líto, ale vlastně ten druhý díl nedosáhl ani na paty prvnímu dílu. Není to úplně špatný, že by se na to nedalo koukat. Myslím, že se na to dá koukat, ale prostě už to není na takový úrovni. Stonesová sázka na srdce. Musím říct, že tady ten film je dobrý na to, prostě abyste vypli a koukali se na to. Je to taková bondovka v upgradeovaném koberci. Chtěl jsem říct v kabátě, ale tak je to koberec, nevadí. No, dal bych to ale do Bčka. Jako nějak mě to neurazilo, prostě jsem to vypnul, to je v pohodě a jenom jsem sledoval. Zodiac. Detektivní film. No, ale na mě ten film byl docela dost dlouhý, i přesto, že má kolem 2 hodin, jestli se nepletu. Prostě na mě to bylo dlouhý, moc natahovaný a podstatně prostě nudný. Nevím proč, možná jsem měl jenom blbou náladu, ale bylo to na mě prostě nudný. Dám to vedle Wakandy, i přesto vlastně, že tam byli známí herci jako Robert Downey Jr. nebo Ruffalo. Neoslnilo mě to prostě. Batman z roku 2022. Dost mě to překvapilo. Jako hodně dost. Myslel jsem si, že Baleovou Batmana vlastně asi nikdy nic nepřekoná, nebo nedostane se na takovou úroveň. Tenhle Batman to úplně v pohodě zvládnu. Přichází vlastně s takovým Batmanem, kterýho jsme vlastně nikdy neviděli. Vlastně i když u Balea jsme vlastně viděli taky, jak začínal a to. Ale mně to bylo takový, když oproti Pattinsonovi Batmanovi, to bylo takový jakoby hladký, když se takhle vezmu. Podle mě, tady to je můj názor. Pattinson nám ukázal Batmana, který nezvládá 2 role. A to Batmana právě a Bruce Wayna. Nemělo to svůj ten pracovní a osobní život a jde to tam krásně vidět. Jak vlastně na ten osobní život úplně jako prostě ho zanedbává, je to nádherně zobrazený. A přichází s trochu více tím detektivním charakterem vlastně do toho filmu. To je taková víc detektivka a to mě vážně hrozně bavilo, že tam nebylo ani, jako akce tam byla samozřejmě, ale hlavně i ta detektivní část tam byla. Vlastně super film a určitě doporučuju. Cool Girl. Co si budem? Holky si splnily sny.
Necháme to tak, jak to je. Původní Blade Runner. No, musím říct, že mě taky překvapil. Je to už starší film z roku 1989, jestli se nepletu, tak nějak nepamatuju si teď. Ale musím říct, že mě to fakt překvapilo, že já úplně na ty starší filmy moc nekoukám. A když jo, tak je to takový A, B, buď to vypnu, anebo u toho zůstanu, třeba jako u Rockyho nebo Star Wars. Já jsem se bál, že u toho Blade Runnera vlastně to vypnu hned. Nebo ne hned, ale po chvilce, že to vypnu, že u toho nevydržím. Musím říct, že jsem ale u toho vydržel. Myslím, že B-tier je u toho určitě jako dobrý místo pro to. Kocor v botách, 2. Přemýšlím mezi Ačkem a Skem. Popravdě nečekal jsem, že vlastně v takovémhle animovaném filmu uvidíte jakoby takový ty anime prvky prostě a fakt je tam dokázali to a já to dám do SK. Musím říct, že vážně to bylo dobrý. 1 jsem viděl asi, já nevím, před 10 lety asi třeba a nebavilo to, moc mě to nebavilo. Ale ta 2 prostě ta překonala všechny Shreky, všechny, já nevím, co to patří ještě do toho světa Kocoura v botách, co tam ještě patří, Shrek, Oslík, ne, ten nemá vlastní filmy vlastně, to je škoda, Oslík by mohl mít vlastní film. Ale musím říct, že prostě Kocour v botách fakt jako na tom animačním, jakoby na té animační úrovni to prostě zase zvednul. Ne zase, ale zvednul to. Co tady máme dál? Ostrov. Český film. No. Cčko, Bčko. Něco mezi tím. Jakoby asi klidně Cčko. Asi Cčko, je to takový ten klasická česká komedie, kde tak nějak čekáte, jak to skončí, vlastně to uhádnete, jak to skončí. Některé scény jsou tam vtipný, některé ne. Seminář. Německý film. To ale neznamená, že není špatný, jo. Akorát špatný je. Je to horor, je to teda spíš krvák. Ne dobrý krvák, ale krve je tam dost. A občas je to dost vtipný. Ale co si vezmeme vlastně z toho scénáře, je to takový občas jako, že to zakopne. A z těch hereckých výkonů to tam jako zakopává asi pořád, jo. Dám to do Cčka. Rivalové. Film o Nicky Laudovi. Ale musím říct, že Ačko. Jako krásný, je to krásný film, jestli máte rádi Formule 1, si na ně koukáte, určitě se podívejte. 5 nocí u Freddyho. Musím říct, že jako mně se ten film líbil. I když jako tam vlastně ke konci mi to přišlo takový zrychlený, že celý ten film jako to vlastně nabíralo nějakou jako energii a ke konci to všechno vypustilo najednou a bylo to takový rychlý, bych řekl. Ale nějak mě to neurazilo. Tiché místo. No, já to dám do Ačka. Musím říct, že tenhle horor mě dost mile překvapil. Dlouho jsem se chtěl na ně podívat, ale bál jsem se. A když jsem teda sebral odvahu, tak mě to dost překvapilo. Je to fakt film takový, že čekáte, kdy udělá nějaká postava nějaký přešlap. A bude toho litovat. Musím říct, že krásný film. Na to hned navážeme 2, která podle mě už nedosáhla takové úrovně jako 1. A nebyla špatná. Kdyby tady bylo jakoby úroveň mezi Ačkem a Bčkem, tak to dám mezi ně. Úplně to nechci dávat k Stoneovi, ale nedosáhlo to podle mě takový kvality. Což hlavně, nechci spoilerovat, ale což hlavně asi příčinou bylo to, že vlastně tam nebyla moje oblíbená postava z 1. Sonic 2. Abych řekl pravdu, ten feel už nebyl takový jako u 1, kdy máte takový ten prvotní feel, kdy si řeknete, tyjo, Sonic v raný verzi prostě, to je něco neuvěřitelného a hlavně ta 1 byla dobrá. Jako výborná prostě byla.
ta dvojka vám nedá takový ten feel jako prvotní, prostě tady máš Sonika prostě v hraný verzi prostě. Což dává jako smysl, ale to neznamená, že to bylo pro mě jako špatný, tam to do Ačka. Jako užil jsem si to, hlavně Sonika v tom Primeu, prostě když si vezme těch 7 krystalů, nebo emeraldů, nebo já nevím, jak si můžu říkalo, a prostě je zlatý a má prostě sílu boží, když to tak řeknu. Prostě to bylo super. To mě bavilo a těším se na 3, až se tam objeví Shadow. Gran Turismo. Závodní film, který po dlouhé době ukázal, co je to závodní film. Dáme to do SK. Strážci galaxie 3. No. Dáme to do Bčka. Když si vlastně vezmu, že kromě toho, že jsem brečel, když tam byly chtěl říct Grootovo vzpomínky, ale myslel jsem Raketovo vzpomínky. A u těch jsem teda brečel, to se přiznám. Ale vlastně všude okolo toho tak byly dobrý momenty, jako vtipný. Ale to je vlastně všechno. Víceméně to bylo všechno. Vtipný momenty a Raketovo vzpomínky. Dokumentární film o Sennovi, což byl závodník F1. Musím říct, že to byl super dokument, nebo je to dokument? Byl to dokument. Úniková hra. No, tyjo. Kdybych to měl zařadit do nějakého žánru, tak ani nevím, spíš horor, takový horor. Na to do Cčka. Je to něco nového. Přišlo to s něčím novým, ale podle mě to tak nějak jako nenaplnilo to potenciál. Takhle to řeknu. Vyproštění 1. No. Dáme to do SK, rovnou tam dáme 2. Tyjo, hrozně dobrý. Fakt mě to bavilo, oba 2 filmy. 1 teda podle mě byla na vyšší úrovni, 2 byla na vyšší úrovni jak 1, takhle. Tyjo, a určitě, jestli máte rádi Johna Wicka a takový jako akční filmy prostě, tak určitě se na to koukněte. Zrození planety opic. Tyjo, dáme to do Ačka. Musím říct, že samozřejmě originální koncept, co tak vím, tak vlastně bylo ještě takový to původní planety opic, takže to je takový remake, když to řeknu blbě. Ale jako bavilo mě to, hala. Rovnou si tam dáme 2, Úsvit planety opic. To je vlastně, když takhle přemýšlím, co je lepší, 1 na 2, když tak popřemýšlím, tak jsou vlastně na stejný úrovni. Vyšehrad film. Jako není o čem. Jako miluju fotbal, miluju Lavickýho, jako co víc si přát, jako. Ten humor mě bavil a asi mě vždycky bavit bude. Duna. Tyjo, myslel jsem si, že mi to bavit nebude. Že to bude takový, jak na písku prostě. Tvrdý a dostane se vám to všude. Ale bavilo mě to. Tyjo, do Ačka nevím, dáme to do SK. One Man Show The Movie. Hele, co si budem? Jako, já jsem měl z toho takový feel, jakože Kazma dokázal spojit film a vlastně One Man Show. Prostě dokázal to spojit, udělal z toho One Man Show fakt jako One Man Show film. Ale jinak to bylo hrozný. Světová válka Z. Tyjo, ale bavilo mě to. Dost mě to bavilo. A musím říct, jestli máte rádi zombie filmy, tak buď jste to viděli už, a jestli ne, tak to určitě doporučuju, protože to fakt jako, jestli máte rádi zombie filmy, tak tady to ono. Zmizení, no, ale bavilo mě to docela dost. Krát tam na mě, já úplně nejsem takový surový člověk, ale některé jako scény na mě byly dost surový, což jako k tomu filmu patří, to určitě. A jako, tyjo, je to fakt dobrý film, jestli máte rádi detektivky, prostě kde je to surový, kde jako nebojíte se taky od toho jakoby něčeho, co už je možná i trochu nepříjemný, chtěl jsem říct nechutný, ale je to prostě už nepříjemný.
Některé scény tam byly prostě na mě už jako nepříjemný trochu. Ale spravíme si náladu trestnou lavicí. Jako u tady filmu jsem se smál od první minuty do poslední minuty. Tam já jsem se jenom smál. A fakt, jestli máte rádi do komedie, určitě se na to podívejte. No a zůstala nám tady poslední trilogie. A to je Labyrint. Máme tady 1, 2 a 3. 1 dáme do Ačka a 2 s 3 dáme do Bčka. Musím říct, že Labyrint mě taky dost mile překvapil. No a tohle bylo mých 32 filmů, který jsem zkoukl za minulý rok. Já moc děkuju, že jste to koukali, já jsem, doufám, že vás to bavilo. Příští rok si to sjedeme určitě znova. Nezapomeňte mě sledovat na Kinoboxu, kde hodnotím filmy, a na TikToku. Já se teda s váma loučím a uvidíme se příště. Ahoj.